poznal jsem celou tvoji rodinu. A Porta, ten je tu taky se mnou. Opravdu? Mhm. Přece jsem ti slíbil, že tě dostanu zpátky domů. Eiji. Skočíme ze střechy. Spolu budeme v bezpečí a nezáleží, jak je to vysoko. Jak je možné, že nás mohlo infiltrovat dítě? Musel mu pomáhat ten obráce. Vážně? Pátrá po něm druhá jedna. Vyrazíme. Otemo. Závaží! Guvernére! Ty jsi vážně nepoučitelný! Jak je vidět, tak jablko opravdu nepadá daleko od stromu. To s mým tátou nebyla nehoda, že? Narušení řádu se trestá smrtí i v případě občana Aigy. Stejný osud čeká i tuhle obrácenou. Co je na létání špatného? Je to pro náš národ nežádoucí! Vy se bojíte? Jak říkal můj otec, Aiga by z té výšky byla strašně malinkatá, až nepatrná. Bojíte se, že je to pravda? Ale já letěl. Letěl jsem spolu s Patemou. Bohužel je velice smutné, že se jejího konce nedožiješ, ty malý zpratku. Zastřel ho. Ale... Tohle je rozkaz! Ha ha ha.